patrný, to není špatné. Dělá, super. Pojď na pravou, pak doleva. A teď se mi otvírá tahle část, tahle část, tahle část. A to už skočit, ano, ano. Pojď. Tady máte ten popr. A, tady máme IKEA, rozumím, jo. No. No, chápeš to? Co po tobě chci? To je výborně. Pecka.